Coffee Breaku přišli. Já jsem jenom Mário Roženský a budeme si povídat o affiliate marketingu. A protože jako byl Coffee Break a teďka jako to kafe vám tam jako leze do té hlavy, tak to chceš dát trošku rozcvičku. To jste asi hodně čekali, že jo? Takže kdo už někdy slyšel o affiliate marketingu? Slyšel? Úplně jako třeba, že jste se četli propozice toho, že to tady bude. Kdo affiliate marketing používá ve svém podnikání? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A nás tady je asi tak 50, 60. Takže klasických prostě 10 až 20%. A ono v reálu ty čísla jsou ještě horší, jak vám za chvilku řeknu. Proč jsem navrhl tady to téma je celkem jednoduché, protože je tady strašně málo z vás, který ten affiliate marketing používají a já vám chci trošku představit, chci vám ukázat, proč by měl patřit do vašeho marketingového mixu a jak to vlastně funguje, k čemu to je a co byste si od toho mohli slibovat. Zjistil jsem, že tady nefunguje prezentér, takže se omlouvám, že tady budu furt na tu klávesnici. A udělám si druhou anketku. Komu rostou náklady na jednu objednávku? Přes PPCčka třeba. Ale tak ostatní ne, jo? Pohodě. Hele, když jsem třeba před 3 rokama začínal propagovat náš soft jako na klíčové slovo affiliate, tak cena za proklik byla 5,50 Kč a dneska je přes 20 na první pozici. A razantně přes 20, občas bývají třeba 40-50. Takže jako rostou. A je to jako trošku problém a vlastně tento problém jako řeší affiliate marketing. Jo? A další problém, který je, tak prostě musíte v tom ještě furt řešit, že hledat nové marketingové kanály, prostě hledat nové klíčové slova, hledat nové, dělat nové bannery, blablabla. Rvát spoustu peněz do marketingu, dělat si budgety na tohle, dělat si budgety tamhle na to. A co kdyby se vám ta objednávka tak jako objevila, aniž byste na to museli vyčinit předem nějaký budget? To bylo super, ne? Kdo by si přál, aby mu padaly objednávky do toho e-shopu sami, aby o ní neviděl. Jo, to je třeba jako u mě ve firmě mám takové jedno motto, že prostě jako čím dál více chci, čím dál méně vědět o každé vydané faktuře. A toto je právě jedna z těch cest, jak se to může stát. A právě já si myslím, že je to příležitost z roku 2015, abyste se o tom dozvěděli. A myslím si, že to pro vás bude příležitost z roku 2016, abyste to využili. Takže vím, že je to tak, že ty lidi jako se o marketingu dozvědí a začnou ho implementovat tak jako zhruba za půl roku. Protože ještě se o ně potřebujete dozvědět párkrát. No, takže proto jste tady. Kdo jsem já? Pokud mě neznáte, tak já v marketingu se věnuju pár let a vytvořil jsem software, který je nazvaný Affilbox, který usnadňuje celou tady tu spolupráci partnerskou. A vlastně, aby jsme dokázali kvalitně tady ten software prodávat a dát maximální podporu našim zákazníkům, tak jsme ji odpovídali na všechny otázky. Máme pár set zákazníků a nějakých jako 600-700 aktivních. A prostě, kdyby se každý jeden z nás, když se nás na něco ptají, nám položil otázku jednou denně, tak se z toho asi trošku zblázní. Takže těch otázek nám bylo strašně moc. A vlastně na základě těch zkušeností jsem potom udělal ty další věci, jako nějakou knížku jsem vydal od ní, pořádám školení kurzy online, offline a snažíme se maximálně pomoct našim zákazníkům. Takže to, co vám tady budu povídat, vlastně vychází z nějakých zkušeností, které jsem nazbíral cestou tady. Jak to celé funguje? Affiliate marketing je o doporučování. Je to o partnerství. Představte si, že si něco koupíte v obchodě, líbí se vám to, jdete za kamarádem, za kamarádkou a doporučíte mu, hele, koupil jsem si nový tablet, prostě úplně 10krát rychlejší, prostě než ten tablet, co jsem ho teďka mám, aby se to taky koupit. Nebo hele, mají výprodej tam a tam, mají tam super nový boty, krásný, měl bys tam jít taky a koupit si to. Jako všichni si něco doporučíme. Prostě já nebo žádám jako doporučení. Doporučte mě nejlepšího zubaře, doporučte mě něco. Takže všichni jako vzájemně si doporučíme. No a v tom biznesu to jako funguje velmi podobně. Ten partner doporučí váš e-shop a vy mu za to dáte provizi. Jednoduchý. Pak je tam samozřejmě v té mezičásti spousta technických věcí a nechci dneska zabírat úplně do detailů, do podrobností. To si můžete potom dočíst někde jinde. Ale ve své podstatě to je celá podstata. Partner něco doporučí a vy mu dáte provizi. A
Můžeme to jako třeba představit takhle jako složitě. Je tam strašně moc kroků. Ale to, co je na tom důležité, je, že vlastně to, co vám tady budu povídat, tak vlastně se furt týká tří takových osob. Inzerent jste vy, ten majitel e-shopu, partner je ten někdo, kdo vás bude doporučovat, a zákazník je někdo, kdo si u vás něco přijde koupit. Toho posledního asi jako znáte. Můžu vám tady jako říkat tady tu celou složitost, ale v jednoduchosti přijde návštěvník na váš e-shop, uloží se mu na nějaké cookie v prohlížeči, pak třeba odejde, vzpomene se za týden na to, že vlastně vás chce něco nakoupit, kvůli remarketingu, kvůli tomu, že už mu manželka hubuje, že už prostě měl koupit to něco do domácnosti a podobně. Tam přijde znovu na ten e-shop, nakoupí si a ten software vyzvedne právě tu cookie, zjistí, kdo ho doporučí a tomu člověku dá tu provizi. A docela jednoduché, ne? Jo? Jde to? Zatím? OK. Kdo ještě o affiliate marketingu neslyšel? Dobrý. Takže jste četli aspoň to, že jako tady máte v té místnosti. Tak to je fajn. Jen často chodí jako spousta lidí na školení a mě píšou, jako, že prostě je to zajímá, ale jako moc nevidí, co s tím. Já jsem se dopočítal takovému procesu, že pouze 2% obchodníků využije affiliate marketingu. Si všichni znáte, jak je tady e-shopu nějakých 35-40 tisíc, něco takového včera. A je tady spousta lidí, co prodávají nějaké jednoproduktové věci, ať už to jsou, já nevím, třeba knížka, může to být nějaké školení nebo něco takového. A pak je tady spousta firm, které prodávají nějaké služby, poradenství, advokáti a všichni tady jako prodávají, nabízí něco online a můžou právě využít affiliate marketingu. Ne všichni jsou aktivní, kteří to mají jako bokovku. Takže jsem jako se dopočítal toho, že tady jsou takový nějakých 50 tisíc biznisů, který něco online prodávají a můžou používat ten affiliate marketing. A stejně tady tak asi jako zhruba plus minus 1000 aktivních affiliate programů, které jako fungují. No a z toho dostaneme, že pouze 2% obchodníků využívá affiliate marketing. A z toho plynula příležitost pro vás, že vlastně 98% obchodníků ten affiliate nepoužívá. Jo, v SEO jsme všichni, jo. Ten Google si nás najde a se nás tam hodí, takže tam jako ta konkurence je 100%. PPCčka a tak dál, další ty kampaně, prostě bannerový, outdoorový, prostě každý dle svého, tak tam už ta konkurence je menší. No a to je úplně nejmenší. Aké staré jsou ty dáta, to číslo? Ako je to? Prosím? Ty 2%, aká to je dáta? Akého roku? To je obecně, neřekl bych, že to je jako přesné, jo, jako prostě nějaký počet e-shopů, nějaký počet dalších obchodníků, co prodávají nějaké další věci, služby a tak dále. Tak v rámci ČR je nějakých třeba 50 tisíc, který by mohli využít ten affiliate marketing. A jako reálně v Česku je zhruba 2000 affiliate programů. Ale řekl bych, že minimálně polovina z nich nefunguje. Jo, prostě který se o to nestarají, vůbec tam třeba ani nic nevyplnějí a tak dále. Víme to našich zákazníků stále, že do toho musíme doplnit. Takže toto jsou celkem jako reálné data. Když už jsme u těch dat, tak kdybyste chtěli jako informace o tom, jak ten trh vlastně vypadá. Takže nějakých zhruba 2000 affiliate programů z toho 1000 jako reálně funguje. Je tady nějakých 20 000 partnerů, kteří jako někdy slyšeli o tom, že nějaký affiliate funguje, ale pouze nějaký 3-4 tisíce z nich jsou aktivní. Jo? Takže já dost často třeba dostávám telefonát, pane Roženský, já bych chtěl spustit ten affiliate program, budeme mít tisíce partnerů a budeme vydělávat miliony. Já říkám, jo, to jste šikovný. Takže jako prostě pár provizních programů z 1000 partnery tady je, ano, ale není to vůbec o tom počtu. Ten obrat, kolik se protočí přes Apple na provizích, je někde v řádu prostředních stovek milionů, 200, 300, 400 milionů. Ty čísla nikde nejsou, protože to prostě nikdo neměří, nesleduje, takže všechno jsou to jenom nějaké kvalifikované odhady na základě nějakých interních dat, které mám prostě k dispozici a na komunikaci vlastně s nějakými lidmi z oboru. Takže to je super příležitost, super kanál, který nikdo nepoužívá. Dost lidí o něm neví a je dost málo dostupných informací.
On to jde všechno jako ruku v ruce a to byl vlastně ten důvod, proč jsem musel začít dělat školení, proč jsem musel napsat knížku, proč jsem musel s těma lidma komunikovat, proč jsem prostě jim musel tady ty informace dávat. Že pro ty obchodníky to prostě tady v Česku není. A nevím jako třeba kolik z vás jako je ochotno číst nějaké informace ze zahraničí a přijímat to info ze zahraničí z oboru, kterýmu jako nerozumí. Ale já se setkávám mých klientů s tím, že oni tady to jako moc ochotní dělat nejsou. Tudíž prostě oni čekali na ty infočky v češtině a pak to začali dělat. Další důležitou informací pro vás je, že affiliate marketing vyžaduje péči. Ono obdobně jako jakýkoliv jiný kanál, když se přestanete starat o SEO, tak prostě vám tam přibudou nějaké užší odkazy, že konkurence vám tam může trošku zavařit. Když se přestanete starat o PPCčka, vyjde vám ta cena za prokliky a nebo vaše výdělečné kampaně jsou prodělečné. No a podobně, jako vlastně to je v tom affiliate marketingu. A to slovo péči jsem zvolil záměrně, nenapsal jsem tam práci. A to z toho důvodu, že v affiliate marketingu pracujeme s lidmi. Proto říkám, že kvalitní affiliate manažer musí být v první řadě sociálně zdatný. Sociálně obratný, jsem včera slyšel. Protože vlastně vy nekomunikujete se strojem. Vy nechcete ošálit Google, abyste se dostali na první pozice. Vy se nesnažíte přechytračit nějakým chytrým algoritmem remarketingové PPCčka. Ale vy se snažíte domluvit s partnerem na tom, že budete spolupracovat. A to spolupráce, stejně jako v reálném životě, musí být win-win. Pokud prostě být manželku přivázal na řetěz prostě k kuchyňské lince, tak by to asi nebyla úplně win-win, jakoby win-win partnerský vztah. A pak kdybych já chtěl něco po ní, tak ona by mě prostě asi jenom nezvala. A stejně tak je to jakoby o těch partnerech, protože když vy budete chtít nějak jako podrbat toho partnera, tak ta spolupráce nebude fungovat, protože ten partner vás nebude chtít propagovat. A obdobně, když ten partner vás bude nějakýma nekalýma technikama propagovat, tak vy ho nechcete. Takže je to práce s lidmi a vyžaduje to péči. A ještě vám řeknu jeden takový problém, jako ať si jako sedeme všichni, takže na trhu chybí affiliate manažeři a agentury, které by se zabývaly affiliate marketingem. Zase je to včera mladý trh. Je to obrovská příležitost pro někoho, kdo by tady třeba jako chtěl dělat affiliate manažera, dá se tím velmi solidně vydělat a myslím si, že jenom my bychom užili tak 3 až 4, že bychom jim furt dodávali práci. A to samé pro agentury, je to prostě nějaká přidaná služba, kterou můžete poskytovat vašim klientům. No. A pojďme na ty pěkné věci. Takže to bylo takové, jako, pokud vám ukázat, že to jako není úplně standard. Ale, no. No, ale když je to všechno skvělý a jednoduchý, tak právě, že to je tak tam napsal právě, že se to vyžaduje péči, to všechno vyžaduje péči, že jo, každý to tam to nevíde, tak teda všichni hloupí majitelé e-shopu zatím nevyužívají, že se bojí, no že to je technicky složitý, nebo co tam je ten hlavní problém? No tak to první je, že oni o tom kolikrát ani nevědí. Ale vědí, jak přednášky, knížky, to slyšeli. No to jo, ale já mám A všichni když se ptal, jestli se o affiliate marketingu někdo dozvěděli. Protože vědí, protože tady všichni jste aspoň trošku edukovaní. Ale jako tam je těch jako zbylých 49 000 obchodníků, který prostě to dělají po večerech z domu jako a tak dále, to kašlou. No ale není to v tom, že jsem na toho partnera, který na mě inzeruje, je to nejtěžší. Samozřejmě. Samozřejmě. Je tak škoda, že to je jako nezaznělo. A to zazní. Aha, takže si říkal, že to očekuje už je za náma, tak já jsem říkal. To je pěkný, protože ti řeknu. No tak jako... To pěkný, OK, nakousl jsi to, tak ti to rovnou na to zodpovím. Samozřejmě, to hledání těch partnerů je jako největší dřina, protože jako spustit to OK, dobře, tak nevím, dá se to spustit prostě za 2 hodiny, když víte kam kliknout, máte v ruce ajťáka nebo vložíte si to do nějakého pluginu do e-shopu, to je v pohodě. Nějaký texty, informace na web a tak dále uděláte za 2 hodinu a je to v pohodě. Takže ta příprava, prostě to je hračka samozřejmě a potom vlastně nastane ta práce s těmi partnery. A samozřejmě je to práce s lidmi a kdokoliv tady máte nějaké zaměstnance, víte, že prostě práce s lidmi je fuška. A nejinak je to s partnerami. No, těch partnerů jsem řekl, že tady je v Česku 3 až 4 tisíce. Rovou se o nich samozřejmě spoustu těch inzerentů. A
ono stejně tak i na té straně těch partnerů platí to, co pro incidenty, že jako spousta jich ani neví, že vůbec na ty své webové stránky může něco vložit jiného než prostě banner za 1000 zobrazení a tím si vydělá třeba i násobně více. Říkám třeba i, neplatí to vždycky. No a teďka vlastně to nejdůležitější je hledat ty partnery. Jo, já trošku jako přeskočím fast forward, tak se k tomu vrátíme. Jako když jsem říkal takový prostě jako dejte to na stránky, registrujte to do katalogu a tak dále, prostě tady ty pasivní věci. Ale jako jo, to je dobrý, to pasivně potom nějaký partneři přibývají. A to nejdůležitější, co tady je, že zamyslete se nad tím, kdo má vliv na vaší na lidi, kteří zapadají do vaší cílové skupiny. Jo, třeba já mám e-mailovou databázi zhruba 10 000 lidí, kteří mají zájem o online podnikání, affiliate marketing, email marketing a podobně. Tudíž já jsem ideální affiliate partner pro různý online softwary, pro různý online kurzy, pro podnikání a tak. Protože ovlivňují rozhodnutí této cílové skupiny. Jo, pokud třeba prodáváte, jo, tak jsem měl na konzultaci pána, a ten prodává nějaký věci do melokování kuchyně a vlastně jeho ideálním partnerem je člověk a la food blogger, jehož food blog čte prostě 20 000 lidí, 30 000, 50, 100 000 lidí měsíčně a napíše o něm. Jo? Takže většina lidí a většina i našich zákazníků dělá to, že prostě někde slyší nějaké jméno nějakého velkého affiliate partnera, pár jich je, a největší affiliate partneři v Česku a v Slovensku si vydělají přes 1 000 000 korun měsíčně a okamžitě ho chtějí, že bude propagovat. Jenomže tady ty lidi propagují prostě pár různých programů, a to půjčky, hudnutí, porno a gambling. To jsou největší 4 vertikály, jako ve kterých se točí fakt nejvíc peněz v Česku. No takže oni slyší nějaké to jméno a takovou ti přitáhnou k sobě. Jenomže on ti nepůjde, že on už něco propaguje. Takže proto to, co dělám já se svými klienty, je úplně jedno, co propaguje a my vyhledáváme ty příležitosti a oslovujeme ty weby, které oslovují tu naši celou skupinu napřímo. Jo, takže třeba jako nám na Affilibox chodí 60 něco, přes 60% zákazníků skrz affiliate odkazu. A jak jsem tu vlastně affiliate databázi vybudoval velmi jednoduše. Já jsem si našel blogy, které psali právě o IT věcech, o e-shopech a podobně. A ty jsem oslovil, jestli by napsali recenzi. Jo, dal jsem třeba licenci za to zadarmo, kromě ještě k provizí. A tak dále. Takže vlastně tohle je jakoby ten nejlepší způsob, jak hledat partnery. Když půjdu zase kousek dál, jak na to jakoby technicky, step by step, je to úplně jednoduchý. Prostě vezmete Excel, napíšete si název webu, URL adresu, kontakt, telefon, e-mail, zaměření webu a ještě já si napíšu ještě jednu poznámku a to proč. Jako, protože článek něco říká něco, nebo protože jo, třeba když jsem vybíral ty weby, tak psal jste o softwaru na sbírání kontaktů tím a tím, to mě velmi zaujalo. Neměl byste zájem třeba napsat i o našem softwaru a podobně. No a pak si vezmete nějaký server e-mail, mám taky 3 varianty, které používám a prostě dáte toto nějakým brigádníkovi a on jde jenom Ctrl-C, Ctrl-V a do těch políček prostě vkládá ty údaje a rozlišuje se toho prostě na ty partnery individuálně, žádně hromadně nefunguje. A potom se čeká na to jejich odpověď. V té první rozesílce vlastně je strašně důležitá věc, neříkejte nikdy nic o žádném affiliate programu. Protože na 98% oni nikdy neslyšeli. Takže vždycky to jenom navažte na nějakou spolupráci a chtějte po nich jenom jednoslovnou odpověď. Máte zájem? Ano, ne. Já ho zavolám. Nebo něco takového. Nikdy nechtějte, což se mně tak jako často stává, často vidím, že pokud máte zájem o tuto spolupráci, registrujte se na této adrese, vložte tohle, potom dostanete nějaký URL odkaz, nebo vložte na své webové stránky, nebo napište recenzi, bla, spoustu práce. Nikdo z nás nechce víc práce, než kolik už máme, že? Každý máme hodně práce. Takže jednoduchý mail, ve kterém osobně oslovíte daného partnera, zmíníte něco z jeho webu a navážete s ním nějakou komunikaci a spolupráci.
Většinou to, že někdo neodpoví, neberu jako ne a pošlu mu ještě upravený mail ještě jednou. Má to dost velkou jako úspěšnost a po třetí už nikdo neposílám. Takže tohle je jakoby úplně nejvíc funkční aktuálně způsob, jak hledat partnery. Protože vy tím oslovíte lidi, kteří ovlivňují rozhodnutí vaší cílové skupiny, to znamená, vy využíváte pákového efektu toho vašeho affiliate partnera. A ten affiliate partner má dosah na cílovou skupinu, na kterou vy normálně dosah nemáte. Jo, protože mě, můj blog a tak dále čte určité procento lidí, ale blog toho mého partnera čte zase jiná skupina lidí, protože píše o jiných věcech a tudíž vlastně rozšiřujete své pole působnosti a máte zákazníky, které byste jinak neměli. A k tomu se ještě potom dostanu v jednom z těch mýtů. A já zatím jste mluvil o těch blogerech, já nevím, jako je vůbec České republice a jaká to je široká skupina, nebo... Ale jinak blogerů je někdy přes 100. Jo, OK. A zkušenost jako s nějakýma třeba v úzovkách e-shopama, které mají stejnou cílovku, ale nemají to tvoje zboží. Představ si, že máš skleničky, ale někdo prodává, že tvůj e-shop dělá skleničky a někdo je prodává hrnečky. Proč by nemohl odkazovat a propagovat té skleničky, protože ono už ta skleničky nemá nikdo ve skladě. Aha, hele, mohl, klidně tady právě zase vlastně ten druhý e-shop je přesně to, o čem jsem mluvil. On má tu tvoji cílovou skupinu, protože má databázi třeba těch kontaktů, anebo na jeho web chodí přesně ta tvoje cílová skupina. Takže ty ano, můžeš ho oslovit a můžete se domluvit na mailingu, na banerech, na vystavení zboží a potom nějaká forma dropshippingu, což je taky jako určitý způsob affiliate a podobně. Jde o to, jestli ten člověk si nemyslí, no on by si mohl koupit ten můj hrneček, takže já ho budu posílat někomu na skleničku. Protože tím mým hrnečkem já získám výrazně vyšší marži než souhlas. Doporučení skleničky. Při chvilku, jak tady byl vlastně ten e-mailing, tak pokud potom si vysegmentuješ pěkně tu e-mailovou databázi, tak se s tím dá krásně pracovat. Jo, a třeba vlastně, když posílám nějaké affiliate nabídky do mojí databáze, tak to posílám velmi vysegmentované na určitý typ lidí, kteří třeba mají nějaké moje produkty, které komplementují právě ty produkty mého affiliate partnera. Měl už protože to nebyla reakce na tu otázku. Jak to? Ty jsem to vůbec nepobral, pomalu, česky. Jasně. Ty si vysegmentuješ tu část ze svého e-shopu, která už si koupila hrneček, tudíž za nějakého předpokladu je, že si nekoupí ten hrneček znovu a pošleš na ní tu skleničku toho svého partnera. Jo. Já vám řeknu další příklad. Nemusíme se totiž tady vůbec bavit jenom o online. My klidně můžeme jako hledat ty partnery offline. Existuje časopis, jeden golfový, kde jsem zapomněl ten název. On v sobě nemá téměř žádné reklamy. A je všude na všech golfových hřištích zadarmo. Tak jako kde mají ten business, že prostě křídový tlustý časák, tak se říká, jako, to musí stát hafou peněz to jako vytisknout a vydat. No a já jsem zjistil potom, jak bylo řečeno teda, ne, já jsem zjistil a někde úplně jsem se jako dozvěděl, že ten princip je takový, že ten, kdo chodí na golfové hřiště, dá se předpokládat, že je to cílovka, která je movitější. Minimálně musí být movitější, protože má čas chodit na to golfové hřiště a nemusí makat. A vlastně ten člověk, co vydává ten časopis, se zamyslel, kdo by přesně měl o tady tu cílovku zájem. A on si uvědomil, že třeba Mercedes, nějaký designový studia a high-ticket produkty prostě pro právě ty movitější lidi. Jo, takže klidně vy můžete vyhledat jakoby tu cílovku mezi offline lidmi, kteří ovlivňují zase nějaké lidi okolo sebe. Takže tady ten vlastně člověk, co dělá předplatné toho časopisu, tak on prodává vlastně tu svoji databázi a afiluje tím jako skrytě vlastně třeba ten Mercedes. Můžu dotaz, jak potom funguje ten provedný systém v tomto případě, tomu offline? Toto pro ten Mercedes je samozřejmě něco jiného. Jim prodá jako do zesílku nebo jim prodá něco jakoby tu databázi a tak dále. Ale jsou to vlastně e-maily, jako v tomto případě jsou to adresy, protože Mercedes vezme katalog a pošle na fyzickou adresu katalog. Ale kdyby měl k tomu e-maily, jako to asi má, když je to jako prostě předplatné, tak on může poslat tu nabídku toho Mercedesu k něj e-mailem. A když si někdo koupí Mercedes, tak on dostane provizi. Ale je to trošku jako extrémní produkt,
být, ale tím si chtěl říct, že ten člověk, co vydává ten časopis, ovlivňuje rozhodnutí svých předplatitelů. Ano. A tudíž těm svým předplatitelům může do e-mailu, do schránky a tak dále poslat nějakou affiliate nabídku na produkt, který je pro vyšší, movitější skupinu. Rozumím. A tam a potom, když se objednají. Tak, přesně tak. Jo, a pošle ten e-mail s tím svým odkazem, pak už se to jako zaznamená. Ale říkal jsi, že se to týká časopisů, co leží někde zadarmo, tak jak si tam to předplatitelů? On leží zadarmo prostě na tom GoFundMe hřišti, ale to je jenom to jedno číslo. A ten člověk jako chce, aby mu chodil domů, že, ten časopis. Jo, takže, Jo, a oni mají desetitisíce předplatitelů. že oni mají předplatitele a staré čísla rozesílají na GoFundMe. Třeba, jako někdo nevím. Nevím, jak to přesně funguje, jenom úplně oklikou se to ke mně dostalo a mně to přijde jako ideální příklad, aby jsme se furt nebavili jenom o blozích, o online a tak dále, tak klidně jako se to ta cílovka dá hledat i jako v tom offline. Ale měl trošku zrychlit. No a tím jsem krásně předběhl konec. No. Já jsem za momentní marží, protože ten procent provizí. Každý funguje na jiném, tak myslím, že to něco škálu, ale co je takové zajímavé, Aha. Ono to krásně odpovídá totiž tomu slajdu, který tady chci říct. Přesně znáte náklady na tu jednu objednávku, protože přesně víte, kolik dáte provizi. Tak, jak tu provizi určím, že? Přesně tak, jako v Česku se rozmohlo, že prostě mě zavolá klient a on se mě zeptá, pane Roženský, bude 10% partnerům stačit? Řeknu, nevím. Jo? Na to nemám jako relevantní odpověď. Ale když třeba jako s těma klientama řešíme, jako dát provizi, tak vezmeme ostatní reklamní kanály, třeba přes PPCčka, přes banerovku, náklady na SEO a podobně a zjistíme, jaké jsou z těchto jiných kanálů vlastně náklady na tu jednu objednávku. Vyjádříme je v procentech pro e-shop, je vyjádříme v procentech a prakticky někde okolo té částky, protože předpokládám, že tyto všechny reklamní kampaně děláte s nějakou návratností, pozitivní návratností investice, takže obdobnou vlastně částku procentuální můžete dát těm partnerům. Akorát, že vlastně u těch jiných neznáte to předem, tam to osciluje, ta návratnost, a tady to přesně víte. Takže ideální je to spočítat. Samozřejmě tak mělo by to být číslo menší než je vaše marže. Už jsem slyšeli jako extrémní příklady, že klidně můžete dát 100% své marže, pokud víte, že zákazník vás nakupuje třeba 2x a víckrát. Tak potom můžete dát klidně provizi v hodnotě celé své marže a vlastně dáte úplně prostě maximální tlak na to, abyste získávali ty nové zákazníky, protože víte, že pak zobchodujete znovu. Nebo to může být třeba, pokud máte nějaký produkt, nevím, jak mi napadly kávové kapsle, zrovna jako do kávovaru, který si ten člověk kupuje furt. Tam už to jako taky sklouzlo do toho, že si kupují lidi ty nejlevnější samozřejmě, nebo v tom nejlevnějším e-shopu, takže nějaký výprodej. Ale pokud máte něco, co si ten zákazník kupuje trvalé, tak můžete dát taky třeba jako provizi tu první objednávku, protože víte, že pak máte z těch jako featurek dalších dostatek provizí. Ještě těm provizím. Jakým způsobem pracuješ s korigováním té provize? Děláte to, že byste na začátku dělali nějaký vyšší provize, pak snižovali, nebo Spíš opačně. Snažíme se to jako nějakou takhle empiricky určit, nějak spočítat, odhadnout. Ještě děláme teď na začátku vůbec jako analýzu konkurence, zjistíme jako v té vertikále, jestli tam je nějaká konkurence, kolik oni dávají provizi, aby prostě nebyla standardní provize 8 až 9% a nám nevyšlo jako vlastně 4% jako náklady z jiných kanálů, ale aby jsme to drželi v line jako s tou konkurencí, to je první věc. Druhá věc je, že tu provizi dáváme ze začátku tu nějakou spočítanou a když to dobře vychází tomu obchodníkovi a měří se to, sleduje se to, kontroluje se to, optimalizuje se to, tak spíš navýšíme. A partneři nemají rádi, když se jim snižuje ta provize. Když je to z 9 na 8%, tak se to asi přežije, ale jako dost často se dělá, že třeba někdo to napálí na 20, protože neví a pak jim to sníží na 10. A v tu chvíli vlastně tomu partnerovi absolutně nevíde celá ta matematika, kterou za tou propagací má. Protože u těch velkých affiliate partnerů vlastně celá ta propagace je matematika. A ještě s tím navyšováním, snižováním té provize je ještě jedna věc, a to, že nechte si tam třeba 1-2% pro top partnery. Pro ty nejlepší partnery, abyste je odměnili, abyste je podpořili a když vás budou fest propagovat, tak budou mít zase potom víc peněz, které můžou narvat do nějaké propagace. Jak jsem říkal, marketing je dlouhodobý kanál
A nečekejte, že prostě dneska se rozhodnete affiliate zavést a že zítra budete mít první objednávku. Výrůst z takového affiliate programu trvá 3 až 6 měsíců, než se jako tak nějak reálně chytne. Je to zase tak vysvětlení velmi jednoduché, protože ten první měsíc to spustíte, trošku si s tím ještě hrajete, najdete první partnery. Ten partner vás objeví, začne chystat nějaké webové stránky, začne chystat nějaké články, začne chystat nějakou propagaci. To vyjde v tom druhém měsíci, nazbírá tam nějaké provize a teďka čeká na to, jestli vlastně vůbec mu je proplatíte. No, protože některé provozní programy v Česku taky už se dostalo nějaké provize neproplácejí, takže ty partnery si udělají nejdřív nějakou testovačku a pak zjistí, že stejně ty provize proplatili, tak to tam napálí naplno. Prostě začnou vás propagovat, začnou vás tlačit prostě všude možně, dají vytapetujou blogy svýma nebo vašima reklamama a tak dále. A co je krásné na tom je vlastně to, že když to není teda e-mail, to se pošle jedno a pak on má strašně rychlou úmrtnost. Ale když se to buduje třeba skrz webové stránky, že ti partneři stojí o vašich produktech webové stránky, třeba jednoproduktovou webovou stránku, ze které odkazuje na e-shop váš do nějaké sekce přímo na ten daný produkt, tak prostě jednak získáváte zpětné odkazy, takže tím budujete i SEO za určitých podmínek, to se klidně můžeme potom pobavit večer, nebo můžete za Pavlem, on vás tím určitě rád poradí, dělali jsme o tom krásný rozhovor. A hlavně ty objednávky tam jako budou chodit kontinuálně. Prostě když přišla jedna, tak ten partner to asi nějak umí a bude to chodit prostě furt, dokud nevypne nějaké PPCčka nebo čím tam přijde návštěva. Takže to je něco jako SEO, prostě, že vás to jako furt někam posouvá nahoru. Občas nějaký partner vypadne, nějaký jiný se přidá, takže to přináší ten užitek dlouhodobě. Co jsem zmínil. A vlastně s těmi klienty, s kterými jsem ty věci řešil, tak ten nárůst je až o 40%. Berte to velmi s rezervou a berte to jenom jako ukázku a většinou to číslo, které je, tak je 10 až nějakých 25%. Záleží to na tom, jak velký e-shop už teď. Určitě nedoporučuji affiliate pro úplně nový e-shop, dokud nemáte vyladěné ty procesy zatím, protože už se mi stalo 2 věci. První, že jsme našli partnera, který začal přivádět 20 objednávek denně do toho e-shopu a oni to nebyli schopni distribuovat. 20 blbých objednávek. Takže protože prostě jim to tam padlo a neměli zautomatizované objednání auta, které to sveze a podobně. A druhá vtipná story, která se mi stala, mi zavolal klient a říkal, pane Roženský, Affiliate vůbec nefunguje. Já jsem celé se orosil a začal jsem jako řešit, co se děje. Tak jako zjistil jsem na Affiliate jede, všechno v pořádku, pokud to započítává, no tak co může být za problém. Já zjistil jsem, že problém je úplně jednoduchý, udělal jsem si testovací objednávku, dojdu do druhého kroku, tam vyplním všechny ty políčka, jméno, příjmení, adresu a tady ty věci. Kliknu na dokončit objednávku a vyskočil mi tam error. Jo, takže prostě mu třeba ten e-shop jako vůbec nefungoval. A tak jsem to volal zpátky a on mě jako, to bylo někdy už koncem týdne a on volal a jako říká, no já jsem si říkal, že mě odchodil, žádná objednávka nepřišla. Jo. Takže proto pro nový e-shop nedoporučuji Affiliate jako prostě dělat si testovací panáky z partnerů, že oslovíte a oni zjistí, že vám to ještě moc nefunguje a pak už se k vám nikdy nevrátí. Takže je to dobrý pro už jakoby ZT e-shop, aby vám to trošku pomohlo. Samozřejmě, když o vás lidi čtou na různých místech, tak to samozřejmě zvyšuje povědomí o vašem brandu. To znamená, jako pomáhá to celé vaší, snažte celému vašemu e-shopu růst. A je to prostě takový další kanál do vašeho marketingového mixu. A dá se na to dívat jako z různých pohledů. Jo? Dá se na to dívat, že to prostě přispívá za určitých podmínek do SEA. Může to přispívat i do PPCček, protože zase vám to krmí remarketingové seznamy. Prostě pokud máte na tom e-shopu už tady ty věci vyladěné, tak vám to pomůže tam nát víc do toho vršku toho trichtýře prostě víc lidí. A pokud máte ten trichtýř vyladěný, konvertuje vám to, tak je to prostě super. Takže vždycky se zamyslete nad tím, jak vlastně celý ty partneři jako zapadají do té vaší strategie, kterou na tom online máte. Na závěr jsem si přichystal ještě 5 mýtů, takových 5
5 věcí, které se tradují, to je moje nejoblíbenější. Kdo si to myslí? Nebojte se, k mě se přihlašte jako. Ale to tak jako úplně není, a vy byste totiž ten zisk vůbec neměli. A je lepší mít 50% ze 100 koruny nebo 100% z nuly. Jo? Radši budu mít 50% ze 100 koruny 1000krát denně. Než 1000krát denně. Jo, takže jak jsem tady říkal, samozřejmě překryvte cílovky partnerské a vaši nějaký bude. Nebudu říkat, že ne, všichni jsme no. K tomu, že partneři měli zisk, dalo by se občas říct, že v některých případech to tak jako i je, jo, například podobný lidi, který prostě víte přinesou Ty jsem chtěl zmínit teďka? Káva a tak dále, takže není to zase asi možná dovolit, ale určitě máš pravdu, že jako běžnou reklamu ten zisk asi neukrát. Jo, kuponové weby a cashbacky. Kuponové weby letěly loni a předloni a cashbacky letěly letos. Jsou takové jako trošku specifické části toho affiliate marketingu, ale zase ty cashbacky se týkají spíše velkých brandů. Jo, a u těch menších ani tolik ne. Ale co se týče kuponů, samozřejmě pokud máte v košíku obrovsky viditelné tlačítko, prostě slevový kód zde, tak prostě ten člověk první, já to dělám taky, první co udělám, tak zadám prostě slevový kód a název e-shopu a jako prostě kdo by nechtěl slevu. Takže jo. A pak je jako zase otázka, jestli má někdo zjištěno, jestli by ten zákazník opravdu nakoupil, kdyby ten silový kód neměl a tak dále. Zase se o tom dá trošku polemizovat, ale ano, kuponovky a cashbacky jsou trošku problém, takže na to pozor. Toto se týká taky těch provizí, že další, co slýchám je, protože affiliate Česku je hodně spojené třeba s infoproduktama a infopodnikání, a ty provize jsou i mnohem vyšší. Tak potom jako vlastně ty lidi z těch e-shopů mají pocit, že musí dávat taky takové astronomické částky, kde prostě většinou ani průměrný košík jako tady tu hodnotu nemá. Jo, ale už jsem tady říkal, prostě nejjednodušší je spočítat si, jaké máte náklady běžně z vašich ostatních reklamních kanálů a tady to číslo můžete úplně zapomenout, to je pro vás úplně jednoduché. Třetí mýt je tohle. Každý má nějaký oblíbený marketingový kanál a já si myslím, že to všechno do toho mixu patří. Že jako nejde vylučovat jeden, druhý nebo třetí, nebo to je 5., 7. kanál a ideálně, když to máte nastavené tak, že vlastně všechny ty kanály se vám vzájemně propojí a podporují. Jak se říká, Phil přivádí nějaký žrádlo pro PPC marketing a tak dále, podporuje SEO a zase opačně. Potom o tom jsme se bavili, jaké tady je číslo. Waffle v Česku nikdo nedělá 1000 aktivních provizních programů a nějakých 4000 aktivních partnerů. Ale to je úplně irelevantní číslo, protože to, co jsem vám tady řekl, tím partnerům jsem se chtěl dostat tady, ale tak zvládli jsme to ze začátku, je, že vám je úplně jedno, kdo v Česku toho affiliate partnera dělá, protože pomocí toho, co jsem vám tady řekl, si můžete ty partnery vyhledat libovolně, tedy vhodně, tak, jak vy potřebujete. A fakt to tak funguje nejvíc, jako prostě mám třeba databázi asi 750 affiliate partnerů, na který pošlu newsletter, když třeba spravím nějakému klientovi ten provizní program a registruje se 10 partnerů. A jestli z toho aktivně se mě na něco zeptá jeden, jo, takže prostě ty partnery v tom newsletteru stejně nezajímáte. Jo? To je jako když koupíte databázi miliardu e-mailů a něco na ně pošlete, prostě kolik vás to přijde objednánek. Nějaký milion e-mailů na ideálně koupených na webtrhu. Takže pokud vlastně si budete tu spolupráci a to partnerství s tím konkrétním člověkem přímo, tak to vždycky bude fungovat nejlépe. A že to je drahé a náročné, může a nemusí být, jako všechno. Můžeme mít e-shop zdarma z nějakého open sourceu a můžeme mít e-shop za x milionů, není problém, stejně taky affiliate. Některé e-shopové systémy mají affiliate zabudovaný v sobě, takže vlastně nemusíte platit nic navíc. Můžete využít vlastně softwarové řešení, které je jako udávané náma, Affilibox, anebo můžete jít do nějaké provizní sítě. Affilibox stojí 5000 Kč na rok, absolutně nic dalšího neplatíte. Affiliate síť vás stojí nějaký vstupní poplatek
a potom si berou 30% z provizí, které se vyplácí partnerům za to, že se vám o to starají. Jo, u nás se o to musíte starat sami. Takže to nemusí být vůbec náročné, jako v nejlepším případě to máte zdarma, už dneska není, možná se podívejte v administraci vašeho e-shopu, jestli tam není nějaký partnerský provizní program nebo affiliate. A pokud tam není, tak se pohodíte po provizních sítích nebo třeba po Outboxu. Komu se to líbí? A komu se to ještě před hodinou nelíbilo a co se mu to líbí? Jeden. Když se nějakýma otázkama zavalili, tak klidně můžete dávat další, co vás napadlo v průběhu mého povídání. Já vám je zodpovím.